Ahoj, děti. Nacházíme se na straně nadepsané 7, plný obdelník, a pokračujeme třetím cvičením. Otevírám cvičení a vy čtete zadání, prosím. Přečetli jste. Přečti sloupce a počítej. Jsou zde příklady na sčítání a očítání a to by trošku chtělo zatrénovat. Tak se podíváme sem na tohle interaktivní cvičení. To už jsme měli. Budou se vám objevovat příklady a zase ztrácet. A než se objeví výsledek, tak se to pokuste vypočítat. Tak já sem dám tu největší rychlost a jdeme na to. 7 minus 2. 5. 7 plus 0. Kolik se to rovná? 7. 7 minus pět. Dvě. Jedna plus šest. Sedm. Tři plus čtyři sedm. Sedm minus šest. Jedna. nula. 7. 7 minus 4. 3. Tak to by nám stačilo. Na roztrénování, takže teďka pojďme. Možná, že si chvíli přerušte video, propočítejte si všechny příklady a až budete připraveni, tak to ještě uděláme a spočítáme společně. Jo? Tak na chvíli přerušte a připravte se. Tak já budu ukazovat příklady, chvíli počkám a dám vám čas na vypočítání. 4 plus 3, 7. 1 plus 5, 6. 6 plus 1, 7. 0 plus 7.

4. A teď to trošku stížíme. Já jenom udělám takhle v oblouček a vy řeknete výsledek a já ho potom ještě jednou zopakuji. Ano, tak. 2 plus 4. 6 a jenom s tím obloučkem. 7. 6. Sedm, sedm minus sedm, nula a jenom v oblouček, tři, pět, tři. Nespěchal jsem na vás? No pokud ano, no tak to chce ještě trošku trénovat. Já si myslím, že jsem zas tak rychle nediktoval.